V dnešním videu uvidíte naši cestu vlakem, aktivity, které jsme si sebou vzali, abychom tu cestu zvládli, co jsme taky dělali u babičky, zejména ve chvílích, kdy pršelo, když nebylo hezky, a bohužel taky uvidíte jeden takový smutný úkol, který nás čekal. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Tak vydrž. Ahoj všichni, já vás zdravím u dalšího videa. My teď jedeme vlakem. Holky už se tady krmí. A jedeme kam, holčičky? Za babičkou. Jedeme za babičkou na návštěvu, ano. Takže vítejte u dnešního nového videa. Takže klasicky nejdůležitější, co je, dětem nachystat na cestu jídlo. Chutná ti to? A my jsme si tady objednali teda nějaké jídlo. Holky teda dostali už první dáreček, že? Tady jeden koník. A kde zmizel ten druhý? Tam je. Aha, tady máme druhého koníka. Tak ať máme na cestu něco na hraní. A ještě jsme toho vzali víc teda, protože jenom s jídlem a s koníkem to bychom tu cestu nezvládli, že? Tuleň to byl? Ne. Tuvan. Tunel? Ano. Dobře. Je tady. Já budu pítat tady. Tak už jsme vytáhli lepení, že holky? Jo. Tak tam máme. Tady je taky musela, musí tam být taky nedocela. Jo. No, vytáhli jsme tady tohle z toho lepení od Svojtky a je super, že takhle máte sešit s lepením. A počkej, Vanesinko. Nalep to? Super. A uprostřed máte takhle sešit s těma stránkama, kde se lepí, takže si to můžete vytrhnout a můžete krásně jako lepit. Akorát tady máme teda trošku málo místa na to lepení, takže jsme vymysleli tady takhle alternativu, holky. U toho stojí teda, no, když si lepí. Že úplně jinak to nejde. Ale jako je to fajno, že to máte zvlášť oproti tomu sešitu s nálepkama, tak máte zvlášť vlastně ten sešit, kam se lepí. Maminko, tady je taky musová, mami, ale tam jsou nic makneny. Podle mě se to tam nelepí, asi je bílej, víš, asi nemá být nalepený. Tak jsem si pomyslela. Jak si přestou dám facinku? Já pev. Není pot, ale pot se tam si spomíná.
Další zábava jsou tyhle ty malé knížečky, že holky? Ano. Takže vybereme něco, co si budeme teď číst, že? Já čítajeme, ne? Já taky raciku. Tak jdeme číslo ciku. Tady to stačí, dá. Tak počkej. Tak jdeme číst. To byl nějaký sásek. Ne, to nebyl sásek. To se tam tu stalo. Ale Olaf tam hodil do klecka dokola a říkal si. Líbí se mi to. Půjdu tam spousta knížek, že já počuvám. Tak potom my vstoupíme na takové zastávce, vstoupíme. Podobné zastávce, no, podobné. Ale tohle ještě není naše zastávka, to je Olomouc. Dobré. U babičky ty dny většinou vypadaly hodně podobně, zejména proto, že ty první asi 3 dny dost pršelo, takže se nedalo moc chodit ani ven, takže většinou ráno jsme strávili u nějaké pohádky. Holky tam docela rády jako babičce vždycky vytáhly různé věci, šmejdili jí tam, takže to prostě mají rády. A jedli jsme, co se dalo, četli jsme si knížky a samozřejmě jsme si hráli s tím, co u babičky máme. Máme tam hodně věcí a třeba tyhle ty korálky, které se většinou teda zažehlují, holky to teda spíš jenom takhle jako skládají, tak ty mají teda opravdu moc rády a ty tam vždycky vytahujeme. Wow, super! Já, mami! Tak ukáž. Já jsi si to málo přidržela. Tak ještě jednou, jo? Wow, to je dobrý. A víš, že se to dá i odšroubovat? To se když zmáčkneš tu druhou stranu. Tak, přesně tak, super. Super! Když to zmáčkneš dole, tak se to odšroubovává. Aha, kouzlo. Taky ukážu vám kouzlo. No, umíš to i ručičkou, jo? Hra z Pepka. A to jsme kupovali už před Vánocema. Teď jsme to rozbalili, že, holky? Tak sada obsahuje takhle spoustu těchhle z těch různých komponentů nastavení. Máte tady různé šroubky, matičky a můžete buď teda jako šroubovat takhle jako zvlášť, nebo tím tou vrtačkou šroubovat, zašroubovávat dovnitř, do tady tohohle z toho kufříku. Můžete takhle i do výšky stavět, můžete i takhle jenom zacvakávat, že to nejsou jako matičky, ale jsou to jenom takhle zacvakávací šroubky a je tam fakt jako moc variant, co se s tím dá dělat a je to fakt moc hezká hra, jo. Tady vidíte, že můžete právě do výšky nebo takhle z toho dělat různé zvířátka, tady jsou ty zacvakávací jenom. Je to fakt super, no, na to, že to je Pepko, tak je to fakt pěkná hra, myslím, že to stálo nějak 250 korun, takže úplně jako za hubičku v podstatě. No, ukaž se. Ne, takhle není. Tak, počkej mi koku, já to tady odsázel. A netáhat za smyčku, ale za šňůrku. Co může jít na tom mačkarní za skřítka? A teď se, Niky. To ne.
Když jsem byla miminko, tak jsem to měla, viď? Ne, tak docela. Akorát si to ostrávala, akorát to bylo, akorát si do toho mluvala, halo. Co mi myslíš? No, a teď skočíš hele na ségru a bouchneš ji akorát. Vanesko, ne. Ty mě mami nevidíš. Vidím tě. To je jako táta. Výborně. Ano. No, vedle A. A jako auto. Super. Další to. Zase to. Tak dáme. A tátu. Pořád je tam táta. Tátu. A zase A. A. To bude táta. No. Výborný. Šipilo. A ještě uděj čárku nad to první. Já šík. E jako Eliška. Tak. To už tu máme, tak je to let. To je. Když ale konečně přestalo pršet, tak jsme samozřejmě vyráželi ven a užívali jsme si to skoro až jarní počasí. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. Ne vždy je ale všechno tak veselé, jako se na první pohled zdá, a nás čekalo pár nepříjemných, smutných úkolů. Strejdo! Zamávej mu. Strejdo, strejdo! On se nekouká. Strejdo! Nekouká se na vás. Už mává.
chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows and we're all... Přátelé, vás opět zdravím a jak vidíte, tak zase sedíme ve vlaku, protože už se vracíme zpátky do Prahy od babičky. Moc jsem tam toho samozřejmě nenatáčela logicky, protože nechci otravovat rodinu. Každopádně teďko jedeme už teda zpátky, holčičky tady sedí potichu, aby mě nerušily, šikovné jsou. A já teďko budu postupně vytahovat zase nějaké zábavy další, aby jsme se během té cesty tolik nerudili. S holčičkama jsme teďko vytáhli tady tohleto bingo na cesty od Kvída a cílem je, aby si vybrali každá jednu kartu, každá si vezmete jednu kartu, super, Vaneska si vezme jednu kartu a teď cílem hry je to, abyste si pořádně prohlédli, co na té vaší kartě je a sledovali z okna, jestli to uvidíte. Každá si vezme jednu karabinku. Každá si vezme jednu karabinku, tak. A jakmile uvidíte to, co je na té vaší hrací kartičce, tak mi to řeknete a já vám vylosuju, já vám dám jeden z obrázků, který je stejný jako ten, co máte na té kartičce a vy si to můžete dát na tu svoji karabinku. Ano? A já nech pořád nevidím. No musíš se pořádně koukat z okna a číhat, jestli na něco nenarazíš. Co má Nikolka? Nikolka má třeba, musíš číhat, jestli neuvidíš ovečku, nebo někomu na zahradě bazén, nebo nějaký dům, břízu. A Vaneska, co třeba? Nějaké skalisko třeba budeš hledat, jestli uvidíš, nebo jestli někde nebudou koníci, nějaké cedule, jiný vláček třeba. A kočka. A nebo kočku, jestli neuvidíš. A jakmile třeba něco uvidíš, tak já vám dám obrázek za to. Tak, nasaď. Tak, holčičkám to jde, že? Nacházejí docela hodně věcí. Teďko jsme viděli bazén, takže Nikolka už má co? Bazén, pole. Pole jsme viděli. A já mám tři angulky. A i bebu. Domeček jsme viděli, že? Žlutý a břízu. Mami, a já mám co, co nemám tři. Tak ještě najdeme zase další. A tak počkej. Další. Tak, ty jsi našla teďko modrý dům, Vanesko. Tak si ho tam nasaď. Tak, a teďko budeme hledat zase něco dalšího, ano? Já teďko šlu miminko s paní. To miminko s tou paní budeme zkoušet pořád hledat. Skalisko by se mohlo dobře hledat. Pána v modrém tričku? Ano. Dobře. Já najdu tohle. Koníky, ti by tu mohli někde být, no? I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Tak a poslední věc, co holčičky teda ještě na cestu dostanou. No, nevím, jak to najde. Tak jsou? Vajíčka. Fialové a růžové, že? Tak se podíváme, co je uvnitř, jo? Tak, co máte ve vajíčku? Co pak to je, panenka? Taky nějaká panenka? Super, mami. Svítila jsem to. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Konec naší cesty už byl docela hodně náročný, protože nám bohužel na koleje spadl strom a z původních 3,5 hodin se ta cesta protáhla na 5. Holčičky byly už docela hodně unavené, já jsem byla unavená a už jsme malinko nevěděli, co ve vlaku dělat. Naštěstí nás zachraňoval aspoň tablet a pohádky. Když jsme jeli k babičce, tak je to nebavilo, koukali se sotva 5 minut, ale teď nás to opravdu zachraňovalo a shledli jsme celou jednu pohádku. Domů jsme dorazili potom docela pozdě, ale i tak si myslím, že to pro holčičky byl velký zážitek jet takhle daleko vlakem k babičce, protože takhle jsme ještě nikdy předtím nejeli.
No a vám už teďko jenom zbývá mi dát za tohle video like, pokud se vám líbilo, nebo mi napsat do komentáře, jak je to s vámi a cestování vlakem. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, no a doufám, že se brzy uvidíme u dalšího videa. Mějte se hezky a čau.